všichni, já vás vítám u nového videa a doufám, že mě dobře vidíte, protože tamhle zapadá sluníčko, svítí teda nádherně, ale hází to takový už nějaký jakoby odlesky. O čem dnešní video bude? Uvidíte moji sbírku vůní, parfému a prostě takových těch toaletních vod a podobně. Já upřímně si nepotrpím na dražší parfémy, i když neříkám, že bych nějaký neocenila, kdybych dostala. A mám v plánu tady do budoucna si koupit Calvin Klein Euphorii, jakoby originál. Mám napodobeninu a si doufám, že si koupím, nebo že obdržím od někoho. Každopádně jdeme na to. První vůně je Charlie, tato vůně stojí asi nějakých 99 korun nebo kolem stovky. Vidíte, doufám, dobře. A je to taková vůně... Nevím popisovat vůně. Taková celkem lehká, moc dlouho nevydrží, ale není nějaká jakoby dráždivá, je příjemná. Potom mám vůni, kterou jsem vyhrála 2 roky zpátky na, Instagramu Notina. Je to, myslím, jmenuje se od Salvatore Ferragam, nevím, Salvatore nějaký, a jmenuje se Incanto. Tato vůně mi z prvopočátku voněla hodně, teď už mě tolik nevoní, protože je docela velký balení a nemůžu se jí upřímně zbavit. Je celkem svěží, docela i pronikavá. Co si začínám teďka stříkat, tak je vůně Marc Jacobs Daisy, tuhle jsem dostala v balíčku od Elnina.cz. Bylo to tady ve vánočním balíčku a protože už mám pocity jara, i když to úplně ne každý den tak vypadá, tak jsem se rozhodla, že ji začnu používat. Ona sice konvalinkovou vůni nemá podle oficiálního popisku, teď nevím, jestli to je kosatec nebo co tam je, ale mě připomíná konvalinku. Je taková jarní, lehounka, květinová, krásná a vydrží dlouho. Z toaletek tu mám potom Adidas vůni, Adidaska. Je sladká tady tahle, dokonce je ovocná, fruity, je to napsané. A ty adidasky stojí kolem 200 a nejsou nějaký špatný, ale že bych je nějak vyhledávala, to taky ne. Co jsem si oblíbila hodně, tak jsou vůně od Guess, tady ta Noir, tak je taková těžší, ženská, hodí se spíš na večer, bych řekla, nebo na takové vážné příležitosti. Do práce a tady tahle, I'm Yours, tak je spíš taková jakoby sexy, svůdná, hravá, trošku i sladší než ta Noir. Obě vůně jsou z Elnina, jednu jsem dostala v rámci spolupráce, druhou jsem si kupovala sama společně s kamarádkou. Byla dlouhou dobu nedostupná a konečně ji začali prodávat. Od Elnina, u Elnina ještě zůstanem. Dostala jsem od Elnina Guess Girl takhle šplíchač. A to ještě nevím, jak voní, protože jsem ještě vůbec neskoušela. Se to tak jako leskne. Tak. Potom tady mám dvě takovéhle šplíchátka. První je od Avonu. Kupovala jsem si to někde koncem léta, začátkem podzimu. Já tyhle vůně mám ráda na léto, protože jsou osvěžující a během dne, ono to teda nevydrží, ale během dne je to fajn si občas takhle na sebe šplíchnout. Tohle je Fresh Apple and Honeysuckle. No a druhou vůni jsem dostala od Lenky, což je jedna známá vůní Pur Blanku. Pur Blanka je jemňunká vůně od Avonu. Já ji nikdy neměla, ale kamarádka si kupovala docela často a je příjemná. Takhle, od Blanka. Vůně, kterou jsem si oblíbila, tak je Naomi Campbell Pret a Porter. Tato vůně by neměla být asi už v prodeji, protože jsem ji kupovala ve výprodeji někdy na podzim DMku. Každopádně od Naomi Campbell jsem měla ráda už Wild Pearl. A ona má takový příjemný vůně, nejsou nějak jako pronikavý. Nejsou nějak těžký, jsou takový celkem jemný, ale zároveň květinový a nejsou úplně zase takový úplně jako jarní vánek, ženský, nevím popisovat vůně prostě. Podobnou vůní je Romantic,
A od jaké značky tohle, nevím, kupovala jsem v DM-ku taky ve výprodeji. A jak jsem zmiňovala, že bych chtěla Euphorii originál, tak já mám Euphorii napodobeninu. Voní úplně totožně jak Euphorie originál od Calvina Kleina. Jsem s ní nadměru spokojená, ale prostě láká mě mi to originální balení. Tohleto mám z krásné vůně CZ, vydrží to celý den. Voní to úplně totožně a koupíte to v podstatě za 200, 250, tak nějak. Tak vám to přiblížím. Je to tady Safír a jmenuje se to Furor de Safír. Odkaz, když tak vám dám do popisku videa. Od stejné značky, od stejných parfémů mám tady tu Safír Athena de Safír. Malinkou zdobnou, ta stojí kolem 130 korun. A tohle by mělo být od Paco Rabanne, přesný název nevím. Je hodně sladká a nevím úplně, jestli bych si koupila znovu, ono voní taky totožně jak originál. Ale mě po sladkých vůních, když jedu třeba v autě, tak se mi dělá docela blbě, takže to nevím, jestli jsem zvolila úplně správně. No a pak tady mám několik vzorečků, ty jsem dostala k Vánocům, vůbec nevím, jak to voní. Každopádně tu mám Versace Bright Crystal, pak tu mám Joy od Dioru. Modern Princess by Lanvin. Pak tu mám A Girl in Capri od Lanvinu. A Emporia Armani Because It's You. Jestli nějaké z těchto vzorečků znáte, tak mi dejte vidět dolů do komentářů, kterou z těch vůní máte nejradši a jak ty vůně zhruba voní. Já jsem si tak těm vělkám přivonila si samozřejmě. Ale protože jsou malé, tak to nestříkám na sebe nějak jako pravidelně a vůbec se v tom neorientuji. No. Dnešní video bylo asi trošku delší, což doufám, že vám nevadí. Doufám, že se vám video líbilo, já se na vás budu těšit zase příště, mějte se krásně a držte se všichni. Zatím ahoj!